A lidi, já jsem Martin CZ a vítám se tohle videa a dneska to je další video z Minecraftu. Dneska budeme hrát úplně nový svět a zkusíme úplně nový survival. Teda spadnul jsem se v džungli a už teď bych se vám chtěl předem omluvit, že nevycházely videa. Jako úplně nepředem, ale chci se omluvit, že nevycházely videa. A bylo to kvůli tomu, že jsem mi rozbil telefon. Mám ho zpátky, takže se nebudu vycházet videa a zase to se zase nepokazí. No i doby, dokud budu mít, tak prostě budu vycházet videa. Jsem se tato série bude líbit a byl bych rád, kdybyste ji podpořili lajkem. A jestli ještě u mě nemáte odběr, tak i odběrem, který najdete pod tomhle, pod tím videem. Najdeme se jako základně prostě dřevo. Je to zase zajímavý tady ta džungle. Vůbec jsem nepotkal džungli takhle z Minecraftu. A docela se divím, že jsem mi teď on potkal, protože ne, často ji potkávám. Málo, ale dřevo z něj je mega pěkný. Hele, papušik. To tam jsou nějaký úplně ledový hory. No. Ostrov je takový větší, takový poloostrov, řekněme. A teď by se zase přesunul, protože tady já nemám rád džungli. Teď bude taková. Teď se budu přesouvat. To začíná už noc, ne, na ještě čas. Ale nemám rád džungli, takže jsem vám asi... No, teď bych chvíli šel a uvidím, kde se zabydlím. Teď chvilku půjdu a uvidím, kde se... Uvidím, zabydlím, takže uvidím, kde se až něco najdu. Lidi, normálně jsem konečně našel pevninu. Nebylo to zase tak daleko, ale jo, docela dost jsem se proplaval, protože vlastně tam někde jsme začínali, takže... Takže to nebylo zase tak blízko. Našel jsem melouny, takže jsem je vzal a bych je potom mohl jíst a to. A mít nějaký jídlo a potom je aj to dál pěstovat. Protože melouny samozřejmě hodně lidí má rádo, kdo je jako moc nemusí jako jídlo, tak ať má každý názor. A tady to je docela pěkné, na to, že to je jako jenom ostrov, tak je to dost pěkný, takže tady bych se asi zabydlal. Vezmu tady dřevo a uvidím. Dělej, nemá tolik času. Výborně. Výborně, asi tady není na té pláži, by se zabydl. A teď přemýšlím, jak bych se měl zabydlet. Ještě nevím, jestli budu mít jako dům, nebo jestli budu mít jako ve skále, nebo jako dolů, jako směr, nebo se schody dolů. To mi můžete když tam napsat tady potom tady do komentářů. A určitě mi můžete napsat tý, abych se měl tady na tom ostrově zabydlet. Teď si tady vycraftím nějaké základní věci. A to, super, to chci s tím koupat. No, tady to vezmu všechno. Tak, skvělé. A ovečka tu zabiju, ať jsem dešel večer, asi však noci můžem vyspat. A hlavně i na jídlo. A bude to úplně super. Tak. Vrátím si plenky. Uděláme si nějaký styky, jako každý hráč. Uděláme si krumpáč, lopatu a sekeru. Já jako jsem hrozně třeba na bordel v inventáři, to je pro mě úplně to nejdůležitější. Mít prostě čisto v inventáři, jakoby takhle v tom hot inventáři. Tady to, tady vedle mě jde prasátko, tak já ho rovnou. Tak, jídlo mám. To je chrám. Já nevím, jestli tady chci bydlet jakože úplně blízko chrámu, protože můžu dostat mining fetík, ale wow. Aspoň tak, aspoň jsme blízko, jak by řekl Alkan. Máme tady, jak on jim říkal. No to je jedno. Vezmu tady ovečky, ať mám na postel. Tak už mi začíná noc. Tady si udělám nějaký základní věci, co tady budu potřebovat, takže tady udělám. Tady dám
To udělám si postýlku, udělám si truhlu, do které si dám věci a šel bych vytěžit nějaký kámen. Tak, tady si dám věci, co tady chci a dojdu natěžit nějaký kameny, ať mám. Jsou se jmenom melouny a tady se zakopu dolů prostě. Tak dům v podzemí, jak jsem říkal o tom domu, tak dům v podzemí se dá udělat úplně kdykoliv. To prostě můžu udělat buď. Buď to můžu udělat skrz schody, nebo skrz žebřík, že jo. Co všechno má v pohodě. Akorát prostě jedno potřebuje jako dům nahoře, si myslím, jako, že je mnohem nevýhodnější. Protože by potřebuješ na to dřevo, a máš to nahoře, jako nemáš to skrytý, což je vlastně úplně jedno, jo, protože nejsme na serveru, ale vytvořili jsme se svět, takže to je jedno, jestli to bude skrytý nebo ne. Ale v podzemí si natěžíš takhle z kameny a můžeš tam najít samozřejmě i irony, železo, uhlí nebo diamanty, to už je jedno. A to. A máš to, že jo. A nespořit budeš začnout ty stěny, že jo, což je asi nejhorší. Klidu, uděláme si pec, udělám si kamenný nástroj, nejdřív se vyspím asi, tak nejdřív si udělám nástrojem, že si tady udělám kamenný nástroj, co znamená krumpáč, meč, sekeru a lopatu a udělám si i motičku, protože udělám to. Takže víte moc dobře, co myslím. Co jsi tam... Proč jsem... Já jsem si udělal dva krumpáče? Ach jo, já jsem si udělal dva... Mám dva krumpáče, já jsem dobrý teda. Já jsem moc šikovnej. Se vyspím a potom udělám to. Udělám. A udělám... sekeru, protože samozřejmě ji nemám a protože jsem úplnej tumbera. Šup. Tak, máme zatím docela jako v pohodě věci. Dole jsem měl uhlí, tak já se ještě skočím tady pro uhlí, protože uhlí je samozřejmě úplně super, to všichni víme. Jak diamanty jako, ale uhlí vy potřebuješ vždycky úplně stejně jak dřevo, jo, takže uhlí se tady všechno vytěžím, kopu, a upeču si papání, ať mám jídlo. A mezi tím udělám tu farmu. To by mohlo stačit. Zase nahoru. Dám to do pece. Udělám. Upeču si tam všechno jídlo, co mám. Jako, myslím, že pro začátek, co jsme tady, tak si myslím, že to je super. Máme místo, kde bydlet, akorát mě docela štve, že já tady nikdo u vody nemám žádnou hlínu, takže já si vezmu hlínu a udělám ji tam sám od sebe, takže to takže vykopu nějaký písek, takže docela tady v klidu na vykopat písek, protože aspoň budu mít písek na sklo potom, až budu mít do baráku, pokud teda budu mít barák na povrchu a ne v dole, tak to bude dobrý. Ale teoreticky můžu dělat i prosklenou střechu u baráku. Tak rychle. Neříkejte, že mám zapojit autojump. Včera mi opravil ten telefon, takže ho mám vlastně od včera doma. Takže nevím, no. Snad to půjde. Protože jsem je možný, že jsem si neupravil nastavení. Takže jsem hrozně škovný, že jsem dělal takhle za jedno. Za jedno to tak moc. Já musím ještě vykopat vlastně tady to kvůli těm melounům, že jo. A to neudělal chytře. Já to udělal úplně blbě. Je zašlapu.
tady. A zašlapu tohle, ještě tady to řadu. Musím to zašlapat. Je, to jsem nechtěl zašlapat tohle, kurník. Výborně, já to tohle zašlapu. Tak, tohle taky zašlápnu. A jdu, co je milo, hele, a fana. A nemám kosti, kdybych měl kosti, tak se ho ochočím. Výborně, papáň už mám pečený. Mám tam tohle. Šu, udělám 9 zazeníček melounů. Ty bys si chtěla, viď? Aha. Oh, to jsem třeba nevěděl, že oni jdou i tak jen za semínkama melounů. To jsem nevěděl, to je dobrý. Ale tak já to ani všechno nevyužu, no to je jedno. Já to si schovám. Všechno si poschovávám. Ty 4 ze 4. Toho. Co je dobré. No. Já jdu ještě na nějaký dřevo, protože dřeva není nikdy dost. Jako, on je úplně super, že ten ostrov je docela velký, ale zároveň není moc velký. Že jako by se mi tady vyjde hodně věcí, ale zase to je nějak bláznivý velký, protože by to bylo hrozně velký, tak jako by mi tady nepřipadalo hezký. Tady vykopem. Všechno samozřejmě, protože kdo nechává tak na zvytěžený strom, tak je prostě zruda. Tak všechno vykopat, všechno vykopáno, všechno, co jsem chtěl. Stačí, nevšimněte si mi skinu vlevo nahoře, jo, to je skin ještě z dřívější doby, kdy jsem chtěl mít zelený vlasy. Ano, dřív jsem chtěl mít zelený vlasy, nevím proč. Teď, jakožto starší, si uvědomuji, že to je hrozná kravina a že bych si to v téhle době už nikdy nechtěl udělat. A lidi, je to i pro vás, že vážně nedělíte si zelený vlasy, nebuďte blbý jak já. Jo, fakt je to hrozné. Já se podívám, jakoby se najím a podívám se v rychlosti jenom k tomu monumentu. Těm ufounům se podívám, co tam jsou. Plav. To je docela velký, ty jo. Jako já jsem to nikdy v survivalu nepotkal, je to fakt obrovský, ale jdu pryč, až nastanu mají jiný fejtík. A nadechl se, au. Se nadechnout. Výborně. Tak myslím si, že pro tady to všechno to bylo. Myslím, že všechno. A uvidíme se u dalšího příštího videa. Čus, čus.